Hello there, tady je Wrestler Zavirus. Vidíte mi něco, co tady na videu nebylo dlouho, ale na streamu teďka jsme se docela dost rozjeli. Co toto vidíte, samozřejmě OpenTTD nebo Transport Tycoon Deluxe. A já jsem se rozhodl, že si s vámi zahraju jednu hezkou mapu. A tak můžete poznat. Je mapa celého Česka. Tady máte celá třeba opravu. Rozdělenou fakt. Napravo, severovýchod, sever, severozápad. Jo. Jasně, vesnice, skoro všechny vesnice tady jsou. Jihlava. Je tady to fakt spoustu. Pardubice, jej. Hradec Králové. Takhle náš barák nevypadá, ale tohle je hlavní ulice, jej. Tohle by mohlo být vonalé a hovno. Tady to je pravopadně, tak fotbalák je tady, ach jo. Ničin. A, nějaký mrňový, těžko zvětšovat. Jinak ano, jsem ještě v editoru, já si tady totiž upravuju tu mapu, protože tady skoro nic není. Tak, hodně průmyslu tady potřebujeme. Počkej, tady jsme. Pilo? OK. Rafinerie, hodně, alfa, fasek. Továrna, na, továrna dvůr Králové, na dobe. Ten dvůr je mrňavý oproti, tak, aspoň takhle. Já si to uložím. YouTube 1 scénář, uložit? Ano, vím, že to existuje. A už se rovnou vrhneme do hry. Já jsem to právě chtěl ukázat, než se vrhneme do samotné hry. Jak vidíte, začneme 1. ledna 46, jo? Já to právě s váma chci dotáhnout někam daleko. Co za do roku? 3000! Ano, je to možný. Bacha, bude to nás? Ne? Tak ne. Hrát mapu. YouTube 1. Na samý grafik, zamčený, jak se to odemyká. Jestli někdo z vás neví, tak z toho dá odemknout. Tak to bychom si tak krouděli radost, protože... Co tady Česká republika? Nemůžu se tady zapnout jeden dva mody, protože už neexistují na workshopu. Aaaa, už je to sere. Tady mapu, YouTube 1. Takže 2048, krajina místního pásma, ledna, leten 46. Bez modu, bohužel, což je smutné. Ale jsme ve dvoře. 200 000 dolarů. Počkat, pauza na začátek. Takže 3. ledna, ty jo, já si to posadu. Proč jsou dolary? Jo, euro, česká koruna, fakt už 4 miliony jsou. Za mě nejlepší možnost by bylo začít někde v Praze, ty jo, abychom si pořádně vydělali. Takže uděláme jednoduchou od zastavku z Praha do... Tohle je úplně easy cesta. Co se nepauznutí, tak? Úplně easy cesta, easy win. Praha? Tady to bylo most, to bylo most. Raju západ. Tady dáme. Co jsou zastavku? Nová vozidla. Proč jsme sakra růžový? Já jsem černoch. Ty vole, taky dobrý. Barva. Dobrá. Nový lůček. Lepší. Společnost. Pardon. Takže autobus 200 táců, to je dost. Tady. Tady. A v Praze naloží. Jo, z západní to vyložíš a právě úplně nahoře. Pojedete dva. A já udělám co nejrychleji z toho, takže si dám dluh takhle na malý číslo. Tady to už jedou. Nová rafinerie se fotí pro mě poměr Broumov. Hezky, tady jdou. Přitom si doufám, že to neveme to přes. Tady doufám, že se zabočíte, nepojedeš přes ten most. Dobre.
tohle jako prase, to co jsou. Dobrý. Ty nabíš? Takže za mínus jsou půl mega. Když se dostanu do plusu do konce roku... Pardon. Tak. Kdyby se vždycky viděli tady do konce, to znamená, že já si mutuju mikrofon, abych si odkašel. Protože kašel je mrcha. A říkám, kdyby jsme se do roku 40, do roku 47 dostali 10 z mínusu, bylo by to úžasný. Já to trošku zrychlím, myslím, že blbost, protože... Ale tak pojď, pojďte kluci oba dva. Tak se ukaž. Už to nějaký lidi nečekají, protože to je novinka. A tak pojď, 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 pojď. 16,5 tisíce. OK. 16,4 tisíce, teda pardon, abych někdo v komentářích neopral. No to taky. OK. Krát dva, jo, to je dobrý. No pomalu se dostáváme z dluhu. Ještě mám tu půjču posranou. Co budem zatím dělat? Je, že já to teďka střihnu. A já tady nechám jezdit ty autobusy nějakou chvilku. A potom se zvolím ozvu, až bude nějaká změna. Tak, další upgrade. A já jsem si pustil k tomu lepší soundtrack, protože ten 12 je strašný. Takže mám tam soundtrack z Workers and Resources. A já jsem teda autobus nechal zatím jezdit, zatím si jezdí, vydělávají si, a já jsem tady v Praze jeho západ zlepšil autobusovou zastávku po 3 stanice, což znamená, že tam bude chodit čím dál více lidí, což znamená, že já to stejný, ty vole, tady čeká lidi, OK. OK, klonovat auto, ty pojď sem. No auto balalo, to bylo drahý, jeden potřebujeme třetí auto. To chce další zastávku tím pádem možná. V Praze, aby to bylo rychlejší, ale sakra, tam jsou baráky všude. Sorry, nic tam nestavte. Tak, zastávka zvětšená, boční. Ty, tři autobusy tady jezdí, to je dobře. A začala hrdina sovětská muzika. Kudy to sakra? Aha, on se to otáčím se. On by to měl rychlejší možná přes ten most. Aha, on není napojený. Tak to potom jo. To práce zmenšuje, jak ty vši. Tisíc lidí tady čeká. Tisíc lidí. To je dobře. To já jsem v minusu půl 8, skoro milion, OK. Teďka mi autobusy. On je prosinec. Aha, on bude konec roku. No tak to se 100 minusů fakt nedostanou. Jsme mi... máme 100 tisíc, to je málo. To je hrozně málo. Minus 2200. Prosím, pojď, vydělej mi. Udělej mi radost. Byť v plusu. Plus 14 tisíc za tenhle rok, jej. 28 tisíc, 50 tisíc, 37 tisíc. OK. Plus 30 tisíc, co se hledá. OK, 40. Nic nebudu kupovat, hele, já to nechám teďka. Já se dám střih. A více co, já počkám. Já teďka tenhle rok prostě nic nebudu dělat. Já tady nevím, co budu dělat, budu na to koukat. Takže, bylo to asi za minutu. Takže jsme v plusu za rok 47, 178 tisíc, 145. A už jenom je 18. leden, 18 dní začalo od nového roku, v plusu 30 tisíc, protože ty autobusy, tady čeká 2000 lidí. Já udělám šílenou věc a to, že si půjčím 2 miliony a koupím další autobusy, protože tohle se nedá. Když to takhle vydělává, tak já si třeba rok počkám zase. Já už jedu, já těch jde. Mňau. Oni tam všichni instantně naloží. No letadlo k dispozici. Ou. Oh. Teďka ty prachy, sledujte. Ní. Ty vole. OK. Minus 700 tisíc. To dáme. Je duben.
Já splatím tu půjčku, tak mám 70 tacu. To mi nevadí, že já půjdu do minusu s penězma. Mně neřekla, že splatím tu půjčku, která mám 1 230 000. Já jsem milionus jako takovej. Protože náklady za auta jsou 70 tisíc za rok, ty vole. To je nejvíc, protože jsem koupil na vino. Ty autobusy z tehle roku vydělali 4,5 milionu právě teďka. Ještě ne? Jo, přesně 500 000, to můžete tady krásně vidět. Tady máte ty příběh za ty roky. Hezký. 300 táců, to já jsem měl, když jsem měl 60. Dělej, hezký, už budeme na 400. Další rok, skvělý. Rok 1949. Já jsem ještě neinvestoval do ničeho jiného, že jenom ty autobusy, protože se s ním dostat z toho posraného dluhu, mám 2000, už mám 50, dobře. OK, to je strašně rychlý. Ta ekonomika tady magoří v té Praze. Ty je 2500 lidí. Ne, nic kupovat nebudeš, budeš mu čekat, až se splatí dluh. Pak se může utrácet. Potřebuji počkat ještě, ty vole. Ještě dvě půjčky mě čekají. Vole. Nová rafinerie poblíž Zlín. Hele, jsme. Ještě jich. Pojď. Tam je pořád 3000 necelých. Praze je západ nic, to je strašný. Dělej. Minus. Pojď. Já jsem vpustil 500 000 za tenhle rok. Tak, poslední půjčka. Rok 1950, je to tady. 4 roky nám trvalo zbavit se půjčky. Tenhle rok už to dodělám. Já jsem za tom ten rok byl půl... Já až začnu letadla, tak to budou výdělky jako prase, to bude něco. Proti tomhle šílenýho. To budou částky milionů, ale ty daně, co jsou za ty první letadla, je strašný. Než se dostane ke Concordu, což je finální letadlo kolem roku 2000, což, které stojí 16 nebo 17 milionů, to je strašně dlouhá doba, než budete muset strpět s Boeingem, nebo s kopiema Boeingu, který jsou hrozně drahý na provoz. A samozřejmě letecký havárii. Červené, dobrý, bude srpen teď. A já to splatím v prosinci, ne, v srpen... Září, to splatím, ne. Třeba ono se to nestíhá. Splaceno! Hovno, jsem v plusu, už jsou to moje peníze teďka. Takže nám trvalo to splatit z roku 46, z roku 50, 4 roky, to je strašný. Fajn, to je, znamená, teďka ty peníze, co už vyděláme, jsou moje, takže to znamená, že mě už jako získávám, jo, vidíte, získám tu, to znamená, že já se můžu posadit ředitelství. A nebo je v Praze, bude fucking good, moje domovině, jsem se ztratil. Tak, já jim mám barák. Takže, Praglo. Pak to stejný uděláme v ostatních částech Prahy. Hovno mě napadlo, šílený napad. Ty vole. Jak kurva drát? Musíme soudru zmyslet, jak správně uděláme tu zastávku. Protože, kde to bude vybrat nejvíc tady? A vole, nelze postavit. Potřeba 6000, vole. A je tam nějaký autobus, děkuju. Ještě. Tak, 40 000 mám, to 36 teda. Tak, pravý chod. A kde jsem postavil ještě tu boudu postavenou na ty auta? Vole, já jsem ji ztratil. Jo, tady je. Což je v Praze jako takový, ale to bude prava Praha severozápad. Tak. A tady už budou, jak vám mohlo asi dojít. A ještě dáme do Prahy jeho východ.
Tak, co znamená, že tady ty všechny nové zastávky budou jezdit ten okruh, já si nechám vydělovat. Tyve, další rok, tyve. OK, jsem v minusu. Už to jde. Ně, 70 000, 50 000. Takže, který bude nejdůležitější? Asi ta Praha jeho východ. Třeba 200 táců. 70, 180, dělej. Kolik 201? Tak, mám. Budeš jezdit teda parkante Praha jeho východ. A v Praha. Samozřejmě, Praha bude tvoje hlavní zastávka. Kde to plně naložíš a v jeho východu to vyložíš. A jeď. A máme další zastávku, máme další autobus. Jej. To je tedy jak nejde na ty dálnice. Má to sice dlouhou cestu jako prasa, ale to je další výdělek. Tam to bylo 16 000 za cestu, tohle bude tak 25. Aspoň prosím. 27! Ty vole, to je pěkný. A já budu můžu hnedka klonovat. Jo! Chytil jsem ho. Počkáme se, až bude další dvoustovka. Tyva, další rok. 52 už. Piču. 201, pojď. Viděli. Tak. A jistě. Tak, autobus se někam mě vydělávají. Tak, mám zase další jako vydělávací způsob. Tady budu jezdit tak magoři přes ty dálnice. 27,5, to je pěkný, budeme za chvilku na další. Máme už na další, klonovat. A ty chytí ty autobusy v ty dvojkové rychlosti, je strašný. To je mu 300 táců, to je, já si budu šetřit. Soudruzi, je na čase postavit něco revolučního. Letiště Ruzině! Letiště Praha Ruzině. Takže začátky našeho mocného. Tak kolik co stojí? Halo, máš to tady. Tohle se teďka nejdražší. A my máme 3 letadla. 30, 30, 60, 25. Víte, vole, to je snad. Ale víte co? To vydám. Tak. Koupit. Jau. A kam budeš letět? Vojčína, to je malý. Pardubice. V obrovském městě jako prase. A v Realu má taky letiště, takže... A někam, kdy bude čím víc, tím líp. Tady. Cože 250 táců letiště, ach jo. Ach jo, dobře, no. Bum. Minus 100 000, vole. Ty zmetku. Letíš do Prahy. A Pardubice. Praha, plně naložíš. Pardubice, samozřejmě vyložíš, ne? Ne, smazat, sakra. Vyložit. Begin. A nejsou tam autobusy, co by ti tam vozili lidi, co? To je smutný. On tady nemá vlastně... Ah, oh, fuck, já jsem udělal pičov, jdu. Oni mu tam totiž nic nebude, on byli vozit, takže je udělám speciální letišní autobus. A nebude jeden. Tak, 3 zastávky. Plus... Prdela jsem postavil, co tam, to je jedno. Tak. Plus nákladní. Tak. Vemu si jeden autobus. Stát. Pověz, smažu ten jeho západ. A pojedeš do Rusině a tam to všechno vyložíš. Tak, klonovat. Ne, to není van. Sakra. Ten zadní to je. Tak. Dva budete jezdit na letiště. Tak, máme letiště autobusy, který budou jezdit hodně velkou dálkou. A už jedem.
A, on jel tunelem dokonce. OK. Ježišmarja, já mu musím... Kam další jedeš? Ale ne. Posraná Praha. Bore, musí po dálnici, aby se otočil. A! Ah, překládka 25 000, nice. 1 750 000, já to vrátím zase. A jsem v posu milion, ty vole. Guys, první vydělaný milion. První vydělaný milion. Nice, fucking nice. Kde letadlo? Kde je to letadlo? Tady. Tohle písničku nemám rád. Tohle mám lepší. Tady je! Parchant! Já musím se pojedu na nastavení. Já si mám vypnutý. Katastrofy. Počet leteckých havarí žádný. Fuj. Krize vypnuto. Fuj, ne, ne, ne. Grafika. Příklad. Účetnictví. Maximální půjčka 20,5 milionů výše dotací. Fyzika. Model akcelerace. Originální. Model zrychlování silničních vozidel. Originální. Množství kouře jisker vozidel. Realistický. Pros. Konkurenti. Umělá inteligence. Je, já jsem se smrdil to je jedno. Pou. Jdu pro lidi. Ty až tam budeš? Tamhle seš. Český brat, ty vole, to tam platíš ještě do prdele dlouho. No, tak za 5 minut tam seš. Meanwhile, my zatím vyděláváme. To znamená, můžeme rozjet ten projekt s tím autobusem. Pravý východ už má teda. Nebo ne, to byl jihovýchod, pozor na to. Nová vozidla, autobus, koupit. Nová linka, pravý východ. Praha jako taková, ty chudáci v Praze. Měla žít. Ležíš. Pojedete dva. Tak. Obyvatelé stopy. Jej. Skutečně jsme... Ale ne. Já vím, že se to ztratilo, nemusíte mi to psát 50krát, pitomci. Tak, děkuju. Ale už jsme v Pardubicích. Ty vole, kolik? Prosím, hoď mi tak 500 000. Měl by být plnej. Jestli si vidíš na sám sebe. Pojď, pojď. 150 tisíc? OK, tady. Overcut smrč. Díky tady ty písnice můžete znát celou tu hru, co právě poslouchám, ten soundtrack, protože je legendární. Ty vole, 920 litrů. Já si asi koupím, asi dá se letadlo. To jenom neutáhne to. Jako 150 tisíc, 150 tisíc, ale si to letadlo zaměnilo na čtvrt. Magické autobusy vydělávejte. Kolik čeká na letiště lidi? 116, OK, to je plno. To je plný letadlo. Připravíme tady rovnu první čugalu. Nový vlak. Kirby Pool. Tady je Praglo. Ale letadlo je tady. Počkej, já mu dám i v Pardubicích. Plně naložit. A že to čugala z letiště, teda bude jezdit do... Dokladná ho pošlem. Karlupy na Vltavou, Rostoky. Nějakou ať jde hezky rovinku, takže... Ho pošlem teda. Tak, kolik je vůbec? 54 tě. OK. Co
To máme pěkný, to máme pěknou tyho hru. Tak jo, a já bohužel jsme se na nějaký čtvrt hodině vid. To je další rok. Jsme za minusu tohle rok byli. To je blbý. Sorry. Oh, došly prachy. OK, tak co, železnice zase počká. Ona ta železnice v tom tycoonu je drahá hrozně. Si řeknete, si neřeknete, ale ono to vyšlo na jakých... Výstavba, no, na milion, no, pomalu. Jsme měli miliony, už máme 200, a co zase to je? Jak jste na tom autobusy celkově? Jo, plusu krom tady těch dvou, což děláte? Jo, letiště. OK. Tady vykládá. A nakládá znova. Kolik jsi? Ty jsi na to vyděláš teda? Viděl? Ty jsi na to vyděláš. V loňu vydělá jen 32 tisíc chudák, jo. Hmm. Nebo to jsou v loňu. Konečně jet! Tak kolik stojíš? 952 za hodinu. To já si vyměním, kamaráde. To znamená, že si mluvím klidnový letiště, ne? Ještě ne. Sakra. Do prdele, já se postavil letiště Brandy Sandlapem. Omelem, fuck. To je strašný... pardon. Teďka mezi na letiště. Co má jen brdal ty lidi? Jsem otrokář. Rychle. Koupit? A mazej. Fá, ty jsi rychlej. Já jsem Brandy si omylem postal letiště za půl milionu, au. No už víš, že jsem v mínusu, když jsem koupil letadlo za milion a půl. Ty to už je v Pardubicích. Ale bohdeneč, bladeneč. Tak kolik? Poslouchám. A ono tady nabírá, sakra. Dobrý, rychlejší doprava, to znamená, že je více peněz. Pokud si vyděláš na sebe během tohohle roku, to znamená, že tě neprodám. Teď jsi v minusu 20 tisíc, chudáku. Ty krávy tam, jak tam zvučí. Zvučají, wow. To už je v Praze? Jo, to už je v Praze. Tak kolik? Milion! Co si děláš, prdel? Žádný plně naložit, hehehe. Praze hezky, nechat prázdný, fuck you. Žádný takový, parchante. Čeká tam 200 lidí, to je dost. On prostě vydělal milion za to, za ten, ty jsi dobrý. Já mám milion 160 tisíc. A ve co v Prahy další lidi za milion. Jo, z Pardubic teda. Já mám milion na čtvrt. Vole. Další milion, to je šílenec. Kdo že to nechat právě? Proč je tam sakra překlad? Ne! Dva lidé zajdu na letiště v Pardubicích. Ne! A s tuhle bombou doslova končíme dnešní video. Já děkuji, že jste se udělali první epizodu Transport Tycoonu a uvidíme se u dalšího videa. Čau.